Vedoucímu údržby přišel pravidelný kontrolní e-mail z MDT AutoSave Agenta. Klikne na odkaz a otevře se mu aktuální report. Z něj se může dostat rovnou na rozdíly, které MDT AutoSave odhalil. V přehledu nalezených diferencí si může rozkliknout konkrétní změnu. Ta je na diagramu označená žlutě, protože je to změna neoprávněná, musí udělat údržbář nový upload. Pustí autosave klienta, vyplní své uživatelské jméno a heslo a přihlásí se kliknutím na tlačítko Login. Otevře se program MDT Autosave. Vlevo ve stromové struktuře najde linku AC51. Otevře se mu výpis úprav verzí záloh PLC programu. Klikne ve spodní liště na tlačítko Upload from device via the client. Tím provede upload nejnovější verze PLC programu. MDT Autosave ho vyzve, aby novou verzi zálohy programu popsal. Zápis potvrdí tlačítkem OK. Otevře se mu tabulka s parametry uploadu. Chce provést upload celého projektu a proto zaškrtne Whole Project. Potvrdí tlačítkem Upload. V programu MDT Autosave se vytvoří nový řádek verze zálohy. Vedoucímu údržby přišel nový pravidelný e-mail z MDT Autosave agenta. Z něj je jasné, že proběhl upload a na programu už není žádná diference. Líbilo se vám video? Tak pokračujte na další, které vám nabízíme v horním pravém rohu. Víc informací najdete na www.foxon.cz/automatické zálohování.